V letošním roce si pro nás značka Trekker připravila opravdu pořádnou porci novinek. Já mám možnost už několik měsíců nosit novou kolekci oblečení z řady TechPro. Prvním z nich je tato prďácká bunda, která se nasazuje přes hlavu, pod krkem má zip, má jednu boční kapsu, dvě kapsy na ruce, zevnitř je velice příjemný materiál a velice příjemně se tahle bunda nosí na holý tričko. Nepromokavost této bundy je 5000 mm. Dalším produktem, ze kterého jsem ještě víc nadšený, je tahle ta nepromokavá bunda z řady TechPro. Je to bunda, která je vyrobená z materiálu s nepromokavostí 10 000 mm, prodyšností 5 000 mm, je hodně lehká, zbalí se do opravdu kompaktního rozměru, takže pokud hledáte bundu, která nepromokne, je funkční, tak za mě můžu jen doporučit. Já jsem byl teď ve Francii na dvoutýdenní výpravě a testoval jsem ji, si myslím, parádně a prostě nepromokne, funguje to. Maximální spokojenost. K této bundě jsou samozřejmě i kalhoty, ve stejném designu, zelená plus novej kamovzor. Na kalhotech je i perfektní to, že ve spodní části mají zip, takže úplně v pohodě si je nasadíte jak přes holinky, tak přes zimní boty. No a jak jsem na začátku videa mluvil o pořádný dávce novinek, tak můžeme se těšit na kompletní tackle program, což jsou taškoviny, pouzdra, křesla a tak dále. Já tady mám takový první vzorek taštičky na doklady, můžete se podívat na krásný kamovzor, za mě úplně perfektní a myslím si, že je na co se těšit. Dalším novým produktem od společnosti Trekker pro letošní sezónu jsou jejich nové prsačky s označením N3 Chest Waders. Oproti staršímu modelu N2 Chest Waders jsou prsačky vyrobeny z úplně jiného materiálu a když si na to člověk šáhne, tak zjistí vlastně o co go. Nejvíc se mi na těch prsačkách líbí to, že vnitřní celá část prsaček až k botě je vyrobená z úplně jiného materiálu. Je tady taková speciální tkanina, která zabraňuje tomu abnormálnímu pocení. Takže já jsem teď v prsačkách taky fungoval několik hodin a absolutně perfektní. Vylez jsem z těch prsaček suchej. Další výhodou je to, že mají tyhle prsačky zesílený kolena. Všichni to moc dobře známe na rybách, když se fotíme nebo cokoliv děláme. Klekneme si v prsačkách, takže zesílený kolena. Na palec nahoru, pevná bota, protiskluzová podrážka. Součástí prsaček je tahle napevno všitá vnitřní kapsa, která má voděodolný zip, takže už si tam můžeme dát telefon, můžeme fungovat v dešti, nemusíme se bát, že nám telefon zmokne. No a hlavní předností vidím i v tom, že prsačky jsou nahoře oproti staršímu modelu zesílený, takže i ty chlapy, který mají 120-130 kg a víc, tak se nemusí bát, že by je na sebe nenasadili. Takže za mě, za tenhle produkt palec nahoru, už jsem si ho několik měsíců vyzkoušel a mohu jen doporučit.